Jakou 1000? Artěm už neví, protože Verča, Vonenču jsme se zažili. A budeš zas sám. Se zavoní, mámo, já ruku ti dám. To je vaše písnička. Skroví se zámek a holubí dům. To je takový Rambo! Rocky Balboa. Rocky! Nebuď tak skromnej. Rocky 8. Hlavně netrhej to sklo v rukou. To chystá. Málo mě Pivo za píse. Rodina nehádej, táto. Počkejte, hele, poprvé jsem byl sklapen na jednom zákusu. Jaký to bylo? No ne, super. No, teď si mluví týden. Nebo. Příště udělej místo a neztrácej čas. Pepa, tak nepije, ty se natestoval. Maršal, Maršal. Zadními vrátky. Já to nezlejvám. Já nevím. Lej to do té skleničky. Já to umím, ale já už to pašku nevíš, takhle oteč. Brůster, kamaráde. Já už to počím. Kamaráde, brůster, ty nic nevíš. Ahoj, Egyptu. Blondýka Egyptka. Kde je Monty? Kam ukazuješ? No. Čipe. Já to ještě, že jsem byl, ale 4 let. Tamhle máš čipa, vole. Ale no mi sem dává ty kolky, to dejte Honzovi. Ale Honza Honza je teďka cheap. On dělá ty hypernově, tak je levnej. Já jsem čip. Cheap, no. Čip. Já jsem čip. Já jsem tady před čipy. Před čipy jsem tady já. Dáme. A tu nejčupa! No nejčupa! Málo kdo ví. Martine, ty jsi úplně zapomněl na Verču, ty vole. Bylo to ví, já mám přijde nějaký... A ty Udit trikový roky 6 hodin. Ty kolečko, 6 hodin udit trika. Ne, už kapu. Víš 4. Já jsem natrojovaný na 6. Karel dá 3 kola. Karel dá 4 jsem dal. 4. Jo, Karel dá 4. Ale teď už dlouho ne. Ale starý Karel dával 4. 3 dáme. Novej Karel dá 3, pohodě. Teď jsem nejmladší. Ještě jednou. To řekni ještě jednou. Ale prostě pojídáme. No nejsem nejmladší, ne? Dejte mám. 50 mám. Ten říká, že prostě některá přeběhne. Má přepije hlavně, Pepa. Přepěje. Přepěje.